přátelé, mám tady krásného, nádherného, úžasného andílka srdíčkového. Já začnu odzadu. Čeká nás přeočkování a propustka z hospitalizace, ale mezi tím myslím, že budeme řešit ještě jednu důležitou záležitost, a to je želízko v bradičce. Takže, co se týká toho želízka v bradičce, stává se, že když se tam ponechá, když je v klidu, že časem se aktivuje a vlastně ta tlamička potom se tam udělá absces a musí to želízko ven. Takže my jsme se bavili o tom, že by se to želízko odstranilo, nicméně nebudeme na to spěchat. Bude teďka přeočkování, je před námi, necháme tomu čas a pak teprve budeme vymýšlet nějaké záležitosti, kdy by se to želízko odstranilo či neodstranilo a tak dále. Víte, že se to mění tady každým dnem, všechny a všechna ta rozhodnutí jsou taková nebo maková, záleží vždycky i na zdravotním stavu toho zvířátka. Co se týče andílka, přišel do útulku v brutálním, až bych řekla katastrofálním stavu, kdy měl tu tlamičku úplně servanou, měl tam opravdu obrovský zlomeniny po stranách, tady vpředu i nahoře. Řešila se jenom ta spodní strana čelisti časem, když se ze všeho dostal, protože ty postranní poranění, tam bylo opravdu nadrcená, na jedné straně nadrcený takový ten spojovací kloubek, budu říkat, a byla by to obrovská operace a on v té době ještě nebyl v tak výrazné kondici a potom už to ztrácí smysl, pak by se už jenom do toho šťouralo, kdyby nemohl jíst nebo nějak by ho tam ta tlamička trápila, jako třeba micinka s rozstřelenou čelistí. Bylo to hustý, bylo to hrůzostrašný, když přišel. Všichni jste viděli, že má tu tlamičku úplně servanou. Operovala ho Verunka při tom vstupu, musela to zpevnit, tu tlamičku, protože takhle s tím nemohl chlapeček být, musela aplikovat jít novou sondičku a pak teprve za čas přišla na řadu velká operace. Jinak papáme, jsme krásný, jsme úžasný týpeček, kočičí, nádherný kocoureček a budeme si moc přát, aby všechno bylo dobrý a aby všechno kocůrek zvládl. Mějte se krásně a já už se těším, až bude propuštěný. Teda těším na seznamování, se netěším. Těším se na to, až bude moci prostě si užívat toho pokojičku. Nespokojený, ale nějakýho kočičího pokojičku a co my víme, třeba najde nový domov, protože zatím se nám podařilo to tělíčko stabilizovat do takového pořádku, že jsme na začátku vůbec nedoufali. Mějte se, na shledanou, zveme se zase.